krátce po skončení občanské války. Když pak jich podlehl, byli lidé, kteří se s tím nedokázali smířit. Se 16. prezident Spojených států vydal prohlášení o amnestii a obnově. Tvrdil, že těmto lidem by se mělo dostat vzdělání. Stal obětí atentátu. Uvěřil, že má poslední šanci zachránit jich a že ta šance spočívá v zavraždění Abrahama Lincolna. Lincolnův poslední den. V pátek ve 20 hodin na CS History.